Krásný den, milí diváci. S velkou radostí vítám ve studiu našeho oblíbeného Adu Inemana. Ahoj. Ahoj. Tady vítám. Bude To? Dnešní téma bude nesmírně zajímavé. A sice bude to o pokroku vědě Nikola Tesla. Nikola Tesla byl především vynálezce. Takže si budeme o něm povídat nejenom jako o mágovi a, a mystikovi, ale ale no, také o, tom, o člověku, ano, slovy. o slovy. Ano, jako o člověku a o jeho poslání, o poslání určitě. lidstvu v podstatě. Víš, ono právě to, že tady můžeme sedět ve studiu, že máme tady nádherné osvětlení, že jdou kamery a že vlastně všechny informace, které se k nám dostaly, tak se dostaly díky tomu, že máme to, co se nazývalo rozhlas, televize, a to vzniklo všechno na základě toho, že Nikola Tesla dostal úžasnou myšlenku, a to je, jakým způsobem vlastně bezdrátově přenášet informace. To bych řekl, že je něco, co známe z mystiky, protože sama, že telepatie a Určitým způsobem forma přenosu myšlenek na dálku funguje. Zvláště ženy to znají velmi dobře, protože když se děje něco s jejich dítětem, hmm. tak oni jsou hned polarizovaní na druhé straně země koule a vědí, že má někdo naražený koleno nebo tak. Hmm. A právě ten trik toho, že v přírodě už je to použitý, tak je ale problém v tom, že jako určitý, určitá forma šamanství jako že prostě něco předpokládá, že ono se to vyplní nebo nevyplní, je určitá nejistota. A právě ten Nikola Tesla způsobil, že víceméně dokážeme přes Atlantský oceán přenášet zprávy dokonce dneska, že se dokážeme dotýkat vlastně vesmíru, protože kdyby nebyla vymyšlený bezdrátový přenos informací, tak bychom nevěděli ani, ani jakým způsobem by fungují sondy ve vesmíru, družice a podobně, protože právě se zjistilo, že Existuje jakési kontinuum, to znamená, existuje prostor, který je schopen vlastně přenášet elektromagnetické záření. Protože když se máme na tím zamyslet, tak i světlo, ku podivu, souvisí s těma dvěma složkama, elektrickou a magnetickou. A nejlíp si to člověk může představit jako vztah mezi mužem a ženou. Tak muži jsou ty rejnoci elektrický, že mají takový ten bodec. Mm -hmm. A ženy jsou vlastně jakoby ta, ta velká matéria, to znamená ta, ta půda, neboli zem. A vlastně celý trik i všeho, co vlastně Nikola Tesla dělal, bylo v tom, že jeho hlavním cílem a představou bylo, že energie bude úplně zadarmo. To znamená, že bude free energy, neboli volná. Druhá věc je, že odstraní obrovský lidský nádeněčení, to znamená těžkou fyzickou práci, jak lidí, tak zvířat. A potom, že ve chvíli, kdy vlastně lidi neustále se perou tady na zemi o energetické zdroje, takže ve chvíli, kdy tato energie, tato forma vlastně všudy přítomné energie bude k dispozici, tak vlastně vymizí úplně války. Že vlastně nebude potřeba o co bojovat, když všechno bude pro všechny. Ano, a tak, k tomu ještě zdarma. A to tomu ještě zdarma. Takže já si myslím, že tahle ta jeho myšlenka je úplně úžasná. A jako právě, když si představíš, tak je to tak, že máš dva takový důležitý činitele. Jedno je napětí. Mezi náma, jako mužem a ženou, je taky určitý napětí, to prostě je přirozený a to se jmenuje láska. Čím víc lásky, tím větší napětí. A proto vlastně je to tak, že dva zamilovaní lidi prostě to na nich pozná, že mají červený tváře, uši. Prostě jak se zvyšuje to napětí mezi nima, tak nakonec to vlastně projeví v tom aktu lásky, spojení dohromady. A probíhá potom ta energie, dokonce ty zamilovaní lidi mluví úplně jinak, najednou jsou mnohem jemnější, používají i dokonce ty hrubějání, květnatý slova tak. Čili vytváří mezi sebou určité pole, ano. které je víc nabité než třeba ano. vedle u sousedů, kteří jsou to představit, tím, žádný tím, že si viděla, jak děti skáčou ty kone moderní trampolíny, prostě veselé, 10 minut skáčou a pak i ty holky mají takovou hlavu, jak, hmm. uh, jak Angela Davisová, protože se <laughs> spolarizují tím záporným nábojem, jak tam naskakují. To je přesně ten systém, tak oni, se, oni mají několik milionů voltů na sobě. Jo. A to je krásné, děti se s tím obrovsky prostě baví, čím menší dítě, tím víc to funguje. jako. A, to takže tahle ta statická elektřina prostě je úžasná, pak se stane, že se to dítě dotkne a přeskočí mezi vámi obrovská jiskra elektrická a tak. Takže elektřina je součást prostě našeho světa. Dokonce i ty nervy, které tady fungují, tady jsou taky takovýhle rozvody. A aby to neprobíjelo, tak je kolem každého nervového vlákna tukový obal, a proto ty lidi, kteří jsou trochu přitělé, snášejí psychickou zátěž mnohem líp, než my hubenouři. Že méně já jsem, já jsem sám udělal tu věc, že jsem prostě to napětí snížil u sebe, takže mě neznepokuje nic, víc věci pozoruju, než do nich zasahuju. Ale máš pravdu, když člověk jako má zatížený nervy, tak se snaží to, Měs... se sklidnit a, něco a si zobnout. No, no a přesně to je ano. ono. A tohle to je, ten princip určitý. To znamená, že. Snížit napětí. Snížit, ne izolaci zvýšit. Zvýšit, zvýšit izolaci, izolaci. izolaci a pak můžeš teda. Takže je já ten... vím, jak se byla, už budu vymlouvat, že se polezu do letničky snížila izolace. A nebo když ti v zimě je zima, tak zvýšíš neoprén kolem sebe. To je v už, ale Takže... ta izolace se mi líbí moc. A teď právě si představte, že v době, v době Nikoli Tesly a Edizona, vlastně těch vynálezců elektřiny, tak byl největší problém, jak najít těm drátům tu izolaci. A tak to omotávali bavlnou. Normálně, jak dělali, to možná někde ve starých domech, ještě se rozboje zdi tak to omotávali bavlnou a vlastně to muselo být suchý, nesmělo tam téct. A vlastně první proud, který byl vynalezený, byl stejnosměrný. A kdo ho vynalezl? No, vynálezcem Edison? právě byl Edison. A, a jestli mu to neukrát, jsem četla. No, to je otázka, Tesla ale dá se říct, že rozvody v New Yorku byly elektrický dřív, než tam Tesla přijel. Jo? Samozřejmě hmm. informace... Jsou druhého stupně, ale jde o to, že tady, když se koukneš, tady máme takovýhle nějaký motor. Já jsem přes na ukázku mm -hmm. moturek a tam je prostě vevnitř, vevnitř několik cívek a ty se pohybují v magnetickém poli. A právě uh, ten elektromagnetismus, že ve chvíli, kdy začneš pohybovat vodičem v, v magnetickém poli, tak se v tom začne vytvářet elektrický proud. Dokud se tam není pohyb, je to staticky, tak mm -hmm. se nic neděje. A takže když na jedné straně točíš, tak ti vznikne ta elektřina a na druhé straně ji můžeš zase roztočit něco jiného. Což bylo tenkrát velmi zajímavý, protože nikdo ty síly jim nerozuměl a tak. Já třeba tady ukážu jednu věc takhle na kameru, jako to vezmu sem. A to je, podívej, chytni to takhle z jedné strany, prosím no. tě. Tohle to je normální zářivka. Ona teď ji nerozsvítíme, ale nicméně tahle ta trubice v sobě obsahuje jenom plyn, ale ne tak hustý, jaký decháme, ale hodně ředěný. To je vákuum. A oni tenkrát experimentovali s vakovými trubicemi. Díky tomu bylo objevené rengenové záření. Bylo objevené vlastně e, to, co se jmenuje vlastně zesilovače jako elektronky. A vždycky v tom byl nějaký vlákínko, který se nažavlo, proto to tady je černý na těch koncích. To už jsou zářivka, která už nefunguje, která už je spálená. Ale i tak, když by se sem připojilo vysoké napětí, tak to normálně svítí. A to je vynález například Nikola Tesly. Na rozdíl od žárovky, byl tady starter v tomto místě, to znamená, že se tam připojí napětí, chviličku se zahřejou ty vlákinka, vytvoří se první elektrony, propojí se to, pak se to rozepne, starter vypne a víš, jak když jsme měli v kanceláři zářivky, jak to strašně blikalo, a to blikání způsobuje, že se ten starter porouchal. A ve chvíli, kdy byl porouchaný starter, tak došlo k tomu, že vlastně ta celá, celá vlastně, uh, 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 soustava začala blikat, blikat, až to skončilo, až to schořelo. Ale když, tam, když ten starter zafungoval dobře, rozepnul se, tak došlo k tomu, že vlastně to světlo bylo studené, Protože nevznikalo odpadní teplo. Účinnost toho osvětlení byla daná tím, jestli to vytváří teplo nebo nevytváří teplo. Protože všechno degraduje nakonec na teplo. I ten vesmír náš nakonec jednoho dne skutečně, skutečně, skončí v teplné smrti. Nakonec. To znamená, že je A A tadyhle vlastně ten Nikola Tesla, protože si hrál s těma vakovýma trubicema, tak najednou zjistil, že, vlastně to, když se přiblížíš roku k tomu a máš ji uzemněnou, tak najednou v té trubici začnou vznikat další efekty světelný a tak. A zjistil, že i člověk má kolem sebe taky takovýhle pole. Hmm. To znamená, že existují v, v obrazce, se to jmenuje, že vlastně i na fotografii to bude zaznamenat. A dokonce představ si, že ten Nikola Tesla ještě rok předtím, než Němec, pan Rengen, objevil Rengenový záření, tak Nikola Tesla už s tím experimentoval. Což je pro nás docela nepochopitelné, že vlastně, ať vezmeš vlastně celou pleádu toho minulého století velkých objevů, tak jako na počátku těchhle věcí byl Nikola Tesla. To, co je zajímavé, je, že on vlastně studoval teda Polytechniku v Praze, takže vlastně. Sama taky, když si zaspomínáš, tak všude jsme měli Tesly jako podniky, které vyráběly něco. Ano, že? ano. Tesla jistě. Pardubice, Tesla Hradec Králové, Tesla Rožnov. Praze a, taky byla Tesla. Praha Tesla. Strašnice. Všude. Já, dokonce já jsem pracu, ještě pracuji dneska v budově, která nesla honosný název Tesla Vůst, výzkumný mm. ústav slabou ústav elektrotechniky. Mm. Dokonce můj, můj tchán, pracoval ve stejné kanceláři, v který pracuje já dneska. Takže já prostě kam se dotknu, tak, Vždy, tak všechno je. A teď ale důležitý na tom je, že největší problém v celé elektřiny jsou ztráty. To je jako s penězma. Vyděláš peníze, máš jich plnou peněženku a teď tamhle něco vidíš, tamhle něco vidíš, koupíš a přijdeš domů a zjistíš, že už na další týden nezbývá. A to je přesně Edisonův rozvod. Když máš takovou jakoby rozvedený dráty, tak ty museli být o velikosti tak mojí nebo naší dvou rukou a po kilometru už došlo k tomu, že v těch drátech byla polovina napětí nebo třetina už jenom. Takže každá elektrárna, to už dneska nikdo neví, jo, ale jenom abych to tak každá elektrána musela být dělaná po jedné míli další do čtvercové sítě. Takže celý New York měl vlastně několik desítek tisíc malých elektráren, kde se topilo uhlím a lopatou. Tam měli generátory, parní stroj. Ten točil takovým motůrkem, dynamem. A to dynamo dávalo to stejnosměrné napětí. To dynamo známe třeba, když jsme jezdili na kole jako děti, tak jsme měli dynamo, to se připnulo k pneumatice a najednou jsme mohli svítit, že no? Mě mm -hmm. několikrát vlastně. vělo do drátu, do dneška mám ještě naražený kolena, o to, jak jsem přelít přes řidítka. Ale musím říct, že to je vidět právě Edisonův pokrok, zatímco Nikola Tesla měl představu, že všechny ty spotřebiče nebudou potřebovat tady ty dráty, které vedou do zásuvky, ale že vlastně to bude ležet na stole bez těch přívodů. To znamená, že vlastně budeš mít na Zemi, teď je důležité, jak máme severní a jižní pól na globusu ano. a vytváří to magnetické pole Země. Takže podobně bude, protože to je ten magnetismus. A druhý opačný jev je elektřina. Ano. Takže že se vytvoří elektrostatické pole, to je to, jak jsme si říkali, že děti skáčou na té trampolíny, jak vzniká to napětí, hezky no. jak jim ty vlasy odstávají, no. protože ty elektrony se roz, roz, od sebe odpuzují. Takže vlastně nastane to, že se vytvoří dva poly na Zemi, dvě jako vysílací stanice, mezi nimiž bude pulzovat střídavý elektrický proud. A ty, když do toho přidáš malou anténku a druhý konec uzemníš do Země, tak v tu chvíli máš elektřinu kdekoliv. Dokonce to uzemění do země nemusí být provedený tím, že to uzemníš úplně až jako, protože jeho představa byla, že budou lítat letadla. A oni budou mít vlastně jakýsi anténní systém a pomocí těch antének vlastně budou schopni tuhle volnou energii přijímat. Takže největší problém letadlový dopravy je, že musí sebou vléct to palivo. Ty několik tun těžších než těch pasažeři a náklad, použiješ na to, aby se dopravila z bodu A do bodu B, takže dopravuješ, vlastně potřebuješ asi desetkrát víc paliva na to, jenom aby to palivo přepravila, než ten náklad. A vlastně on měl představu, že se vytvoří tenhle ten, protože ve chvíli nejde to udělat tak, že by byl malý stát někde, kde by měli jeden svůj vysílač, ale jeho představa byla, že budou prostě na zemi půzní pole vznikne, střídavého napětí. A jako máme rádio na anténu, tak prostě to takhle vystrčí z okna a prostě jedeš úplně bez problémů. Dokonce tu anténu může vozit sebou. A že by teda pokryl tím celou země kouli. No ano, a dokonce to zkoušel. A on sám zkonstruoval věž, dvě věže. A, ano, dvě věže. Jedna věž vlastně byla v kolorédu Spring, a on ještě pochopil jednu důležitou věc, když jsme se bavili o tom napětí mezi mužem a žádou ten kondenzátor, tak jako samozřejmě to napětí roste, čím, čím je bližší vzdálenost. Jakoby když máš kondenzátor nabitej a potom vlastně jako přibližeš, yes, až při dotyku se to vybije, vznikne jiskra a vybije se to. To je vlastně, vždycky to tak musí skončit, ale jde o to, že záleží na tom prostoru mezi, jestli je elektrický vodivý nebo ne. Čím je to větší izolant, tím mnohem lepší napětí vyšší můžeš dávat, až nastane průraz. A to se jmenuje blesk. Takže na, on zjistil věc, vlastně, aby se ty vlny vůbec mohly šířit, tak oni se musí šířit v nějakém oceánu. si takovou vodu. Máš vodu, tady jako mám hrdeček vodič. s vodou. Že, že no, by no, tam no. tím vodičem. Ano, ano. A teď, jak máš, jak máš vlastně hladinu, tak když tam něco hodíš, vzniknou vlny. A ty samé vlny vznikají v prostoru. Neviditelné vlny, a to jsou ty elektromagnetické. A vlastně to je úžasný trik. On si uvědomil velmi důležitou věc. Často se stává, že my máme takový krbový kamna doma a krmíme je dřevem. My jsme takový ekologický, říkáme to, ta příroda vyprodukovala, tak ať to zase dostane zpátky. A mimo to se všichni ohřejí rodina. Rodinný krb se to jmenuje teplota, rodinného krbu. To nás všechny spojuje. No a čas od času musíme dřevo dovézt domů. Tak dovezeme dřevo. A teď on, no já samozřejmě jako výzkumník a badatel, a znalec těchto mystických věcí jsem přemýšlel, kde efektivně z auta to dříví dostat do toho dřevníku. Protože nemůžeme zajet až tam, máme tam nějakou trávu, stromky a tak. Tak vždycky že jo, první fáze byla, že teda jsme svolali rodinu a každý si dal hrstičku toho dříví a běžel do toho dřevníku, tam to vysypal, zase prázdný běžel zpátky, nabral a tak. A takhle to běží třeba hodinu. Pak jste vzali kotouč. Ne, ne, ne. Počkej, ne? my jsme nepoužili techniku, my jsme použili to, že já jsem říkal pojď se, takhle to dělat nebudeme. Všichni jsme spocený, zničený. Uděláme to, že každý si stoupne na svoje místo, tak aby jo, jo, došáhl a do... uděláme ano. řetěz. Ano. A takhle jsme si podávali polínka lidi za pět minut, to bylo vyložené to auto. A nikdo nebyl spocený. A právě ten trik je v tom, rozdíl mezi stejnosměrným proudem a střídavým je v tom, že ten řetěz je střídavý proud. Vlastně ty nepohybuješ, vlastně jako nemusíš to prorvat všechno to, uh, jako by proběhnout ty nositele, co nesou ten Ale náboj. To tam, tam. A zase zpátky. Stali na druhou. A představ si, ta, ta, úžasná věc je, že tak to funguje v elektřině taky. Úplně stejně. Mm -hmm. Takže já si myslím, že vlastně ten jeho největší průlom byl v tom, že on ještě pak přišel na jednu důležitou věc. Možná za to, ještě teď tím motorkem tady je to kolečko, aležbě. Ano. To se bude, jestli by mohla kamera se na to kouknout. Jo? Takhle musíš točit k sobě. Trošku. Točím, Je točím. Jo, výborně. Ještě víc. Můžeš, klidně to vydrží hodně. To se mi líbí. No. A teď si všimni, že točí se to proto, protože to pohání elektrická síla. Dokonce, když udělám jednu věc, že tady vytáhnu ty banánky, přehodím polaritu. Ano. Tak ty se to bude točit zpátky. Hele, a ne. Točí se to furt stejným směrem. A ten trik je, to je právě objev toho Nikola Tesly, že dokonce tenhle ten motor, co tady leží, je na 220 V do zásuvky. A on ti jede jak na stejnosměrný, tak na střídavý napětí. A on vlastně přišel na to, že vlastně není potřeba, aby mezi tím statorem nebo těma magnetama a tím vevnitř byly jakýkoliv kontakty. Že se to vlastně, to pole elektrické vlastně se dotýká jenom toho elektrického pole. Je to asi jako když lítá měsíc kolem země, je příliv a odliv. Tak vlastně mezi tím se taky nepřevádí žádná energie. tenhle ten trik vlastně bezkontaktního přenosu elektřiny. Ano. To znamená, že elektřina není jenom v těch drátech. To je ten trik. Ale je v tom poli. V poli. Tak jako my dva máme svoje kosterní systém tady. Hrudník jako anténí v podstatě. Tak ale každý z nás vyzařuje nějakou osobnost. Vyzařuje yes. buď je ti to sympatický nebo parasympatický. A ten sympatikus, parasympatikus vlastně ti denně ukazuje, jestli je nebo není. A to záleží, jaký napětí v sobě má. Někdo má v sobě kladný, je pozitivista a někdo je negativní. Asi vyhubit úplně negativní myšlení a pozitivní myšlení se nikdy nepodaří, si myslím. Leda tak, že by ty energie splynuly dohromady a zmizelo by to. Právě ten trik v tom je, že když někdo zvýší svůj potenciál, tak najednou ty druhý mu jako úplný zoufalce. A to je problém génií. Rozdíl mezi člověkem, který je inteligentní a geniální, je následující. Inteligentní lidé problémy řeší, zatímco géniové je nevytvářejí. To je hezký. A v tom je ten trik. To znamená, že Nikola Tesla se snažil, byl genius v tom směru, protože se snažil vlastně předejít problémům, o kterých věděl, že lidstvo má před sebou. Problém je trošičku v tom, že dej volovi moc a on ti ukáže rohy. Jo? To je prostě klasika. To znamená, že ve chvíli, kdy vlastně, když si to vezmeš, vyjmenuješ jenom pár drobností, tak tak uh, objev střídavého proudu. To je pro, jak jsme si vysvětlili, to je to efektivní, že nemusíš ty pracovníky přemístěvat furt dokola běhat, ale ty stojíš na místě a jenom to předáváš. Hmm. To je ten základní trik, že jak tam kladná západná, záporná energie. Teď další věc, že uh, když teče elektrický proud vodiče, tak kolem něj vzniká až do nekonečna, každý drát, který někam vede, vzniká elektromagnetický pole. To znamená, je to to pole, který je kolem Země a chrání nás proti nebezpečnému kosmickému záření, jako prostě severní a jižní pol magnetu. A dokonce to má takový efekt, že jak je ta Země koule, tak oni ty, po, ty magnetické siločáry jsou vlastně tak, že procházejí, jako když rozkrojíš jabko, tak ono to prochází přes ten ohryzek a zase ven, přes ten povrch. A ty jsou uzavřeny. Zatímco ty elektrické siločáry, ty jsou vlastně ty jsou v tom, že jo, ty magnety jsou uzavřený takhle dokola. Ano, ano. A ty elektrický jsou jako spirála a jdou kolem vnějšího pole, kolem vnějšího povrchu země a pak se provrtají s vnitřkem země a tam prochází jako cívka taková. Mm. A vlastně ty cívky jsou v podstatě jak dívky. Jo? To znamená, že nejdřív napětí, pak prout. Zatím jsou kondenzátor, <laughs> je vlastně dvě desky, mezi kterým vznikne to elektrostatický pole. A to je vlastně běžná baterie. Normálně, když dobíš v autě baterku nebo v mobilu, to dneska každý furt dobí baterky, tak v podstatě tam se vytváří elektrická síla, ale ne magnetická. Zatímco v cívce se vytváří ta magnetická. A elektromagnetu dohromady je láska. A ta spojuje všechno dohromady. To je úžasná síla. A vlastně on přišel na to, že to magnetický pole v podstatě vytváří, že to jde až do nekonečna. A že dokonce v tom magnetickém poli nebo to, se dá vlastně i posílat zprávy. A samozřejmě, když, prostě se, dnes... ano, když se dneska zeptáš, kdo vynalezl, kdo vynalezl rádio, tak se dozví, že to byl Ital Marconi. To vůbec není pravda. On použil sedm patentů Nikola Tesly, aniž by k tomu měl oprávnění. Jo. Ale ve chvíli, kdy nastala vlastně počátek druhé světové války a Amerika byla v jakýmsi ohrožení, protože třetina, třetina, obyvatel Ameriky v té době v těch velkých městech byla německého původu. A dokonce je to zajímavé, že Nikola Tesla spolupracoval s firmou Telefugen s Německou, protože v Americe za začátku o ty jeho věci nebyl tak velký zájem, řekněme si to otevřeně. A on potřeboval najít silného partnera, Samozřejmě, víme, že silným partnerem byl nějaký pán, který se jmenoval Westinghouse. Mm. A vlastně ta firma stejného jména vlastně umožnila třeba elektrifikaci niagárských vodopádů. Jo. Prostě Nikola Tesla měl představu, že se všechna energie, která na Zemi je a potřebuje ji lidstvo, nemusí dělat z fosilních paliv. Mm. Prosím tě, on teda skonstruoval ty dvě věže Ano. a snažil se. On, to s... ano, měl, on měl vlastně jednu laboratoř, jednu laboratoř v New Yorku, měl, kde měl takovou výzkumnou laboratoř a potom pochopil, že aby měl dobrý signál po celé zemi, tak zjistil, že kolem dvou a půl tisíce metrů nad mořem je vlastně stratosféra a stratosféra... Je elektricky vodivá. To je, jak jsem ti ukázal tu zářivku před chvílí, takže když je ten vzduch vyčerpaný, je hodně ředěný, tak on začíná být elektricky vodivý. A tam je samozřejmě řičí vzduch, ano, čili ideální no, přesně, a je ideální pro přenos energie. Ano. A ještě seš nad úrovní mraků, který ti to komplikuje vždycky, protože ty bohužel všechno. v a, mhm. a vlastně. On se pokoušel vlastně vytvořit, ta věž by musela být na, málem na nejvyšší hoře světa, když to řeknu, mm -hmm. a ta druhá taky, a tím by to pak fungovalo velice dobře, a protože e, to elektromagnetické záření se může šířit neomezeně na vzdálenost, samozřejmě s nějakou čtvrcem vzdálenosti klesá, když budeš mít kolem země, jako by celou zemi obklopenou tím kmitajícím polem, tak potom se opravdu můžeš na jakýkoliv části zeměkoule připojit a prostě to funguje. Je to prostě boží. Samozřejmě, že vytvořit takovouhle obrovskou věž i s tím tokem energetickým je náročný, není to vůbec jednoduchý úkol a on, když se o to pokoušel, tak dokonce vyhořelo i elektrické vedení prostě v celé oblasti toho koloréda a celý transformátor schořel a podobně, protože on právě nejvíc experimenty dělal v době, kdy je bouřka, protože ta bouřka, to je jako když se ti v té zářivce rožavějí ty dvě vlákínka, tak se tam vlastně vytvoří ty elektrony, které jej ten prostor. A on, aby mohl vyzkoušet, jestli to funguje i v nižší nadmořské vejšce, tak potřeboval, aby ten vzduch byl ionizovaný. Mm -hmm. Aby svítil, jak, jako polární záře jsou taky ionizace, že jo? to si krásně představuješ. Tak vlastně tyhle ty, tyhle to zvodivění toho prostoru bylo pro něj důležitý, protože pak to neklade žádný odpor. Pak jsou to takový ty, který předávají a nemusí nikam běhat, zatímco jinak se, jinak se strašně člověk jako by nadře. A teď on Tenhle ten systém on vlastně vyzkoušel, ověřil, ale jemu nešlo tolik o nějaký radiový vysílání a posílání zpráv. Jemu šlo především o to, aby se posílali, oni to tenkrát převáděli na koňskou sílu. Prostě mega koňské síly z jedné strany země na druhý. A on věřil tomu, že v podstatě potenciál toho kmitajícího paprsku, vytvoří pouze jakousi membránu, to za hladinu oceánu, která bude se neustále vlnit. A že Země bude ten druhý pól, který vlastně vytvoří to ze svý přírodní, je známý, že na Zemi v každý okamžik jsou tři bouřky. Tyhle ty tři bouřky, prostě někde tři blesky udeřej. Není okamžik, kdyby se to nedělo. Protože od slunce se nabíjí vlastně ta stratosféra, ionosféra, ta kraj nad tím. A vlastně vytváří to energeticky nabitý povrch. Jediný problém je v tom, že to kmitá, ty blesky mají frekvence všechny, které si představíš. Od nejkratších až po ty dlouhé. A proto na to nemůžeš naladit žádný přijímač. Ono to vlastně, když je blesk, máš puštěný rádio, slyšíš, jak to chrastí. Mm -hmm. Protože přesně do té frekvence to trefilo taky. Když máš výboj, tak vzniknou všechny frekvence, které existují, nezávisle na tom, kterou bys chtěla. A právě Nikola Tesla dokázal vymyslet a přišel na to, že je to obrovsky citlivý, že když vytvoříš jednu frekvenci, která kmitá s absolutní přesností, a máš přijímač naladěný s druhým oscilátorem, který kmitá na stejné frekvenci, maličky, tak oni najednou začnou být jako dítě a matka. To znamená, že matka vyživuje svoje dítě, že vlastně si pak můžeš jenom odebírat víc a víc. A vlastně ty, když naladíš, tak je to selektivní, kdo má tu frekvenci, ví, ta frekvence je, tak se může připojit do sítě. To je děsně chytrý. Proto vlastně, ale vedle sebe můžeš mít klidně těch frekvencí 10, 20, 30 tisíc milion. A každý může mít svoji frekvenci a může si ladit jakoby svůj, svůj systém. A on věděl ale, že na Zemi, když by se zavedl systém a bylo by tam moc frekvencí, takže by se ten systém vzájemně vyrušoval. A věděl, že musí být jenom jedna nosná frekvence a proto chtěl, aby ta energie byla přístupná pro každou až Těžko by si kamkoliv dala hodiny, které nemáš přidělaný na nějakým stožáru, kamže chodit někdo to bude čítat. A on řešil řadu praktických věcí, protože zjistil, že vlastně největší problém, který je, je, že to je za peníze. Že prostě ten problém, že vlastně máš někde nějaký elektrické hodiny a někdo tě může každý týden zkasírovat, tak vlastně způsobuje závislost a určitou formu otroctví. Mm -hmm. A ty, ty zisky jsou u těch energetických podniků pak obrovský. A tenhle ten kapitál způsobuje nerovnováhu ve společnosti. A že ten, to je to napětí, jak jsme se o tom bavili, tak to napětí, když vznikne příliš velký rozdíl mezi tím, tak nakonec to skončí bleskem a té válkou. A on vlastně, aby tomu jako zabránil, tak přišel na to, že by to bylo nejlepší, kdyby tady ty věci. A teď si to představ, že loď, která pluje, neveze žádný palivo. Letadlo, který letí, neveze žádný palivo. Vlak, který jede, nepotřebuje žádný palivo. To znamená, že ne, nevozíš sebou pohon, ale ano, se to pohání samo. A potom druhá věc je, jeho představa byla, že by v podstatě tenhle ten systém se pořád denně obnovuje tím, jak svítí sluníčko. A jak jsme chvilku ve stínu a chvilku, chvilku ve světle, tak se vlastně taky vzniká jakýsi cyklus. My žijeme taky cyklicky, jak se otáčí země. A vlastně je to taky střídavý prout. A zjistil, že dokonce i máme jako lidi to tak, že máme bdění a spánek. A tyhle ty cykly vlastně způsobují obnovu a regenerace energie. A samozřejmě, když se podíváš do uh, životopisu Nikola Tesly, tak zjistí, že on byl úžasný v tom, že on vlastně nepotřeboval příliš mnoho energie Knižku na, kameru. na obnovování z těch uh, konvenčních zdrojů, a to je potrava a spánek. A když už jsem to tady několikrát vykládal, že vlastně se zvířaty máme pouze pět vlastností, kterými se, se zvířaty vlastně shodujeme. A to je příjem potravy. Potom druhá věc je, to mezi to patří i kyslík dýchání. Jo. Druhá věc je, že máme rozmnožování. To prostě se nedá popřít, že to tak je. To máme rádi. To má, a dokonce to máme rádi, ano. Potom další věc je spánek Potřebujeme máme to máme ještě radši, zvláště po tom rozmnožování. A pak nastává fáze obrana, to znamená teritoriální jsme silně, a když nám někdo naruší teritorium, tak útok. To znamená, že to je pět zvířecích vlastností, které hmm. mají i lidi dohromady. Hmm. A teď, když si to vezmeš, tak jako Nikola Tesla ve své podstatě nebyl agresivní typ. No, Druhá věc je, že ve chvíli, kdy mu řekli, že jeho vynálezy začaly hejbat světem, že se jagarský vodopády, dokonce sám on tam spolupracoval na vývoji těch turbín a toho všeho, prostě to byl obrovský zázrak. A takže tato vodní elektrárna najednou nepotřebovala uhlí a nepotřebovala parní stroj, ale prostě točila to voda. To bylo prostě úplně, jak my dneska říkáme, alternativní zdroje. Tak Nikola Tesla byl člověk, který přežil jenom o alternativních zdrojích. Ale on experimentoval i sám se sebou. Protože ve chvíli, kdy bylo zneužitý v podstatě střídavý elektrický proud k tomu, že se začalo vlastně vytvořilo elektrické křeslo, tak on potom vlastně dělal určitý show a ukazoval, že do sebe může nechat projít tisíce a tisíce voltů a rozsvěcoval v ruce žárovku a tady ty trubice, co jsem ukazoval, tak normálně v jeho rukách se rozsvěcovaly jako plamený meče. A ukazoval, že to střídavé napětí právě není nebezpečný. A teď pochopíš proč, protože nevytrhává z těch buněk jonty. Jak jsme říkali, ten elektrický proud no. toho stejnosměrnej musíš s tím projít celým tím úsekem. To znamená, že normálně to, co je alkalický a to, co je kyselý, jde každý k jedné elektrodě a vlastně z, úplně roztrháš buňky, tak uh, ten střídavý proud je tak, že vlastně se to neničí, že vlastně ten střídavý proud dokáže vlastně naopak i léčit a řadu věcí. Nicméně Vy vydrželi víc než průměrný člověk. Ano. Normálně člověk, by to dávno zabilo. No a on prostě, když si to vezmeš, tak uh, vlastně se říká, i on to sám ve svém životopisech zapisoval, že spal hodinu až dvě denně jenom. Hmm. Další věc je, že je popsáno metodu, jak k těm vynálezům přicházel. V dětství, když byl jako chlapec, tak měl problém s tím, že často nedokázal oddělit realitu od snu. Vizí prostě. On normálně k té naší realitě, kterou my vidíme, viděl na jednou děje, které se dějou kolem, ale které v reálném světě neexistovaly. Já si pamatuju, že jsem něco podobného měl v první třídě, když jsem začal chodit na základku, tak si učitelka stěžovala, že ji nevnímám. Že dokonce u mě stála, třásla se mnou, nazývala mě mým jménem a já jsem byl duchem nepřítomný. A tohle to měl taky ale Nikola. A pamatuju si, že přišla pak paní jako doktorka jednou za rok nějaký kontroly ve třídách se dělali a mě postavili do jednoho rohu místnosti a šeptali, jestli slyším. Ten myslel, že, že jsem nedoslýchavý. A to jsem slyšel dobře, čili ten problém byl v tom, že jsem se dokázal dostat do určitého stavu vytržení. A to je se historii tajemství geniality vlastně Nikola Tesly. On jemu se podařilo potom kolem 24. roku života, když byl na studiích, jak už jsem říkal, studoval českou pražskou polytechniku, ale zároveň velkou část strávil v Maďarsku, protože tam byl taky na univerzitě. No a jinak svým původem byl Chorvat. A během těch studií narazil na problém, že není schopen se třeba úplně soustředit na výklad a podobné věci. A tak začal dělat něco, co by jsme dneska mi nazvali meditací. A jemu se podařilo umět ty dva prostory oddělit, a ne, aby samovolně nastávaly ty jeho vize, ale aby dokázal to využívat jako tvůrčí potenciál. A protože věděl, že v oblasti, kdy se upadáme do spánku, je ta chvíle, kdy se mění ta fáze, když se to představíš přes den, jsme jakoby rejnoci elektrický, pořád co děláme, a večer jako ten magnet, najednou jsme magnetizovaný. A střídání té elektrické a magnetické síly znamená, že jako v noci ten elektrický obvod dobíjíme. A to on si uvědomil a tak normálně měl křeslo ve své pracovně, vzal si dvě těžké ocelové koule takhle na ruce, takhle si je A dostal se do fáze si usínání. A v tu, dole měl mísu s kovovou, kam ty koule spadly, kdy začal usínat. A to byl okamžik, kdy, když měl tu založenou myšlenku, na co chce přijít, co, by, co chce posunout dál, co chce vynaleznout, tak v tu chvíli, jak to bouchlo, tak se procitl a v tu chvíli byl schopen pracovat. Dostal se do stavu, kdy působily jak ty magnetické, ty síly dohromady. A já si myslím, že ten celý jeho trik je v tom, že on najednou zjistil, že i lidi vlastně jsou, fungují na základě jakýhosi střídavého měnění dne a noci, že ty cykly jsou úplně základem všeho. A že vlastně vzniká to, co se dá nazvat nám, námi lajky perpetu mobile. To znamená stále energeticky žijící organismus, aniž by potřeboval připojit někam natrvalé do nějaké té zásuvky. Že? A teď si představ, že já si myslím, že on byl průkopník i v tom, že dokázal vždycky vytvořit kolem sebe relativně malý tým spolupracovníků, který dokázal takový polarizovat tou myšlenku. To znamená, že je to určitá forma vizionářství. Když jsem se díval na některé jeho práce, tak on si představoval celý lidstvo jako celek, jako těleso mechanické. Jako kouli, kterou máš na kulečníku. A teď on záleží na tom, jestli ten prostor je omezený nebo je volný. Protože kdyby kulečník měl tvar, tvar země koule, tak pak by ta koule vlastně, když by si dala pohyb, lítala pořád dokola. Takovej stav je například, když máme družice. Že? My jsme taky nedávno vypustili Družici Českou. Teď budeme ku podivu s Elonem Maskem, budeme vypouštět 30. prosince letošního roku druhou českou technologickou družici. a K Společně? Ano, my, my máme projekt. s To je ukáž... jediná kniha o něm, že? Ano. A úžasná, já teda doporučuji všem čtenářům. Uh, stojí to Což za to či... si to přečíst. Že? Člověk protože jedním dechem. Uh, je to nepochopitelný, že jeden člověk dokáže vlastně řešit komplexně věci. Dokonce my si, Alžbět, myslíme společně, že duše Nikola Tesly je opět na zemi. Ano, tady. Elon Musk. Ano. A musím říct, že jako on vlastně v, v, měl vlastně ten jeho život se narodit do takových tří částí. První fáze je nasávání. On patřil k velice výjimečným studentům, protože všechno o elektřině, co ho zajímalo, tak prostě poučoval i svoje učitele. Dokázal ty svoje věci nejenom jakoby si představit, jak má ta věc vypadat a zkonstruovat jí, čili byl neuvěřitelně zručný na ruce. Ale uh, druhá důležitá věc je, že dokázal nejenom si ty věci představit, ale dokázal i popsat to, co se tam děje. No. To je velmi těžký v době, kdy prakticky neexistovaly na to ještě vzorečky matematický A jako přijít na způsob, jak něčím roztočit, aniž by si te, tu elektřinu tam pustila, ale točíš vlastně tím magnetickým polem, to myslím, že je úplně neuvěřitelný. A musím říct, že prostě jsou vlastně, jak se říká, tři nějaký věci, které rozhodují o tom, co se děje. A jedno se jmenuje kondenzátor, pak je cívka a pak je odpor. To jsou tři základní součástky. A on dokázal tyhle všechny věci skloubit tak, že právě jeho objev je takzvaný Teslův transformátor. Protože když vezmeš toho Edisonova systému, kde musí ty, když by si chtěla vyklidit za 10 minut to auto, tak pak rodině musíš vzít píšťalku a jako v rajchu pískat, zrychlit, aby běhali rychleji. No to se stane, utavíš ty lidi. Za chvilku už nikdo dříví nenosí, pak všichni ležejí mrtví. To se přesně dělo v New Yorku. V New Yorku na denním pořádku byly požáry, jo. protože když, zas... no, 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 když zaskratuješ stejnosměrný proud, tak dojde k tomu, že je to jako vařič, když zapneš. Hmm. Ty dráty ve zdi začnou topit všechny. Hmm. A vlastně dříve nebo později, tam, kde je to nejvíc utěsněný, tak tam vznikne nejvíc toho, protože se neodchází do okolí, tam začne požár. A vlastně to byl ale obrovský biznis, protože jak začalo hořet město, to tak museli postavit nový dům, museli vytáhnout nový dráty. Ano, teď se muselo vykopat celé to vedení těch 1,5 kilometru až k té elektrárně, protože všechno zničilo se. A teď si vem, když nastala v Americe obrovská krize, tak bychom řekli, tak to muselo Nikolu Teslu mu podrazit nohy, protože on přijel s několika centy v kapse. Že? Tak jako Elon Musk po několika stoletech, tak vlastně úplně stejně to byl podobný příběh. A teď v roce 27 nastala vlastně největší krize, prostě krach na New Yorkský burze, to je do dneška všude citovaný v politologii. A Nikola Tesla skončil jako kopáč, Prostě normálně, ale ne, ne skončil tam Nikola Tesla jenom, ale skončili i bankéři a finančníci. Normálně celý banky byly zrušeny, protože všechno krachlo a z jedné nebyla práce a protože furt hořely další elektrárny, no tak kopali všichni výkopy a obnovovali ty vráty a vlastně v tu chvíli on ku podivu se potkal se svými budoucími partnery. Máš ponětí, kolik tenkrát měl New York obyvatel? Já to, pro kolik lidí ne, si vyráběla elektřina? Já to nedokážu odhrnout, ale já si myslím, že už to k nějakému milionku mohlo být. No, prostě. jo, takže jako, tam právě došlo k tomu, že on s těma, tam jim při tom vykopávání vyprávěl o tom fantastickém motoru a o tom, jak ta střídává elektřina nemá ztráty. A vojno pak, když se to sklidnilo po těch asi třech, čtyřech letech, tak zase ty lidi naskákali do těch bank a vzpomněli si na Nikolu Teslu a vlastně došlo k tomu, že dostal první zakázku a prodal svoje vynálezy vlastně panu Morganovi a ten začal to uskutečňovat. Prostě to byla taková docela, bych řekl, ta krize přispěla tomu, že ten Nikola Tesla vlastně mohl prorazit, protože všechno měl pod palcem Edison. Že? A teď, když si to představíš, tak podobná situace je v současnosti teď. Když si vezmeš, tak my všichni doposavat v tom, jak se říká, 21. století, jsme jako ten stejnosměrný proud. Furt tečou někam auta jedou. Když se pláš takhle z vejšky, tak to vidíš, ty letíš letadlem, tak vidíš ty tepny ve všech těch městech, jak to teče dokola. Přitom doprava by mohla být tak, že by si tě někdo takzvaně předával, že potřeš, co potřeš přenést? Informace. Dneska jsme se dostali do věku informačního. Z toho bych řekl nejdřív kamenný doby se přesunovali šutry, Stonehenge a podobně. Pak nastala doba vlastně parního stroje, tak se přesouvalo to uhlí, to je taky doba kamená mezi náma. Jo. Pak k tomu přibyla ta elektřina, tak pak už se přesouvaly v těch vrátech ta elektřina a nešla přesouvat do té doby, dokud nepřišel Nikola Tesla. A přišel na to, že vlastně to energetický pole. Tam totiž vzniká kolem tohoto pole a to přesouvá tu energii a už to nemusí tím drátem, protože mě, protože ten drát je tam jenom proto, aby to pole neuniklo. Ono se toho drží jako hromos vodu. Mm -hmm, mm -hmm. A to je ten trik. A teď si představ, že dneska vlastně my jsme na Zemi vytvořili v podstatě síť informační, dneska se to jmenuje internet, a zjistilo se, že není potřeba, aby ty lidi lítali letadlama na druhou stranu země koule, na nějaký konference. Já jsem teď nedávno, minulý týden, potkal někoho po Praze a říkám, kde seš, co děláš, že jsem tě dlouho neviděl. On říká, no, to víš, teď je karanténa, nemůžu nikam chodit, tak jsem na konferenci. A říkám, no, a jsi tady v Praze? No, tady mám mobil takhle a to, co tam mluví, a říkám, co to mluví anglicky, no, to je konference. Takže dneska probíhá konference, takže lidi chodí po městech, mm -hmm. jsou připojeni, zaplatí poplatek, jako kdyby na té konferenci seděli. No. A já říkám, co dělal včera? No, včera jsem seděl doma a měl jsem příspěvek. A zase někde na celém světě to někdo poslouchá. A vlastně se splnil sen Nikola Tesly. On pochopil, že není potřeba, když si chcete něco domluvit, přesouvat ty lidi. Ale stačí, aby jenom ty informace no. se přesouvaly. Čili my v podstatě jsme se díky té karanténě celosvětový. Se realizuje sen a naštěstí ta síť byla vytvořena, takže děti doma sedí, mají to distanční výuku a zjišťuje se, že se nemusí vytápět škola. Že jo. Teď najednou máme obrovský úspor energie, ale problém je, co to udělá s těma magnátama, který z té energie žijou. Že jo. Takže to je jeden takový určitý postřeh, který je velmi zajímavý. A další důležitý postřeh je, že Nikola Tesla vlastně zjistil, že to pole se šíří i mimo zemi. pořád byl nejdřív přesvědčený, že k tomu je potřeba ta stratosféra, to, to elektricky vodivý bublina kolem země koule. A pak, že je tady dole to uzemění a mezi tím, že vzniká to napětí. Takže to není možný přenést mimo zemi. A to, tak, to by tě taky napadlo, Alžbět. Mě by to taky napadlo, že to nepůjde dál. A jeho napadlo, on je objevitel něčeho, to se jmenuje radar. To znamená, že když budeš mít Budeš mít určitý kmitající obvod, cívku, prostě s kondenzátorem, rozkmitáš to nějakou frekvenci a máš anténu parabolickou, tak pak ten paprsek nemusí jít do celé země koule, ale můžeš ho směrovat. Mm -hmm. To je taky jeho objev. Mm. A on zkusil něco, co je šílenýho. Zasvítil tím radarem, jak se říká, na oblohu a na měsíc. A zjistil, že ty že ten paprsek se od měsíce odrazil a vrátil se zpátky. Jenom bys měl představu, tak k měsíci a zpátky rychlost světla se dá spočítat, elektromagnetický záření za kyšíří rychlostí světla, to trvá dvě, dvě, a půl vteřiny. Například mezi sluncem a zemí je to 8,5 a půl minuty. Jo, to trvá. Když, pošleš, když by si od slunce jde světlo, tak za 8,5 minuty je u nás. Zatímco, když jde si odraz v měsíce, tak, tak, že je blíž, že? tak no je blíž, je to dvě vteřiny. A proto, když se bavili s těma lidma, který přistáli na měsíci, ty američani, tak vlastně, když jim položili otázku, tak dvě a půl vteřiny bylo ticho na těch radiových vysílání, než někdo odpověděl, protože oni to nejdřív museli zít. dojít k ním, slyšet, pak odpověděl se, to bylo zpoždění. A třeba si, k Jupiteru nebo k Saturnu už máš spoždění třeba půl hodiny hodinu. Teď si představíš, tam máš ovládat sondu, když vyjdeš, vyšleš po nějaký povel a teprve za hodinu zjistíš, jestli se to vůbec stalo. To je obtížný. Vlastně my žijeme vlastně jakoby v časoprostorové bublině a je velmi obtížné jakýkoliv stroje řídit na dálku, musíš si to předem umět spočítat. A Nikola Tesla byl na rozdíl od Edisona vzdělaný člověk. Edison byl člověk, který byl podnikatel a dokázal tu ten první nápad použít a zneužít, když to řeknu z našeho dnešního pohledu. Ale Nikola Tesla nepřemýšlel na osobním zisku. To byl obrovský rozdíl. Druhá věc je, že on měl představu o tom, že vlastně změní celou civilizaci. Dokonce, když si to vezmeš, nevím, jestli víš nebo nevíš, Nikola Tesla byl vegetarián, přísný. No a v no. Věku vlastně v podstatě už vůbec nejde. ze energie. Jak ano, ano, přesně tak. A jde o to, že ve chvíli, kdy dokážeš vlastně jako by se napojit na ten, na, to teori, na tu pole všech, univerzální energetický pole, tak potom, když děláš něco, co tě baví, tak vůbec nepotřebuješ jíst, spát a vlastně málem ani přijímat tekutiny, když to řeknu přehnaně. Protože vlastně najednou, to nejsou ty, který nesou ty špalky tím prostorem. I to jídlo, které jíme, si představ, že je ten tok nošení dříví do kůlny. Jo? A on by pochopil, že vlastně, když bude tu energii vlastně pulzně používat, tak vlastně uh, se to obnovuje. Vlastně princip obnovování energie je ten střídavý prouk. A teď uh, to, víš, jak, jak se říká i ve vztahu mezi mužem a ženou, je základem pravidelnost. Jo? Jakmile vyhasne ten oheň lásky... Tak vlastně potom ty vztahy najednou, najednou jako už nemají ten správný charakter. A vlastně ten e, princip, který, který měl on, e, bylo, aby to pole se rozkmitalo kolem celé země. A myslel si, že se to pole rozvrství, takže vlastně vymizí veškerá agresivita lidstva. Dokonce se zabýval v tom, že psal, v prvním úvodním článku psal o tom, že největší neštěstí lidí je, že nepijou vodu čistou že čistá voda, která je pramenitá, takže vlastně má obnovovací a regenerační účinky. A že je problém, že vlastně lidi, protože jako ty první přistěhovalci, kteří přišli do Ameriky, tak vlastně trpěli cholerou a jinýma A To prostě bylo úplně semeniště nemocí, protože jako tam na jednom malém bytě bydlelo 15 až 20 mm -hmm. lidí. Jo. To jako... Ty přistěhovalci to opravdu velký problém. A oni brali vodu vodu z řeky a zase tam, kde ji brali, hned vypouštěli ty fekálie. Jo. Takže když přišla cholera, tak prostě půlka New Yorku prostě skončila na hřbitově. A on si silně uvědomoval, že vlastně základem je ne jíst, ale pohybovat se. On prostě sám byl velmi jako pohyboval se velmi rychle. A uh, jako aby mohlo to málo stravy který jedl, se spotřebovat, tak tomu potřebuješ ten kyslík. On vě, věřil tomu, že prostě to všechno dohromady je vlastně, že, že jsme jakoby stvořený dokonalý zařízení. Jenom ho neumě používat. To je souhlasím. Jo, to je asi jako řada lidí, prostě dneska mají problémy s počítačem, uh, což ale není jejich problém. Problém je spíš v tom, že každý uh, dva roky se vymyslí nová verze softwaru který to, co se naučila, musí zase zapomenout a ještě ti ten software dokonce radí, co máš dělat něco jiného. Já jsem nedávno byl v Brně, přespal jsem u kamaráda v jedovnici jo. a psal jsem domů sms protože ten název mi přišel dost stipnej, té vesnice. Jedovnice. Tak jsem mi napsal, jestli pak víte, kde jsem dneska spal. Neměl jsem braille, tak jsem to tam naťukal v tramvaji v Šalině Brně. Že jo. No a Google to opravil, protože jedovnici neznal. A napsal nemocnici, Teď, jestli pak víte, kde jsem spal, v nemocnici. Tak rodina začala, jak jsem si pak vypl mobil, nebo jsem byl na nějakém setkání, konferenci, to se ještě tenkrát mělo cestovat, a prostě celý den zjišťovali, která nemocnice mě hospitalizuje. To bylo ještě před koronavirovou epidemií naší. Jo. Takže musím říct, že to bylo úplně neuvěřitelné, jak dokázal Google přepsat něco, Aniž, tak jsem si to pak teda vyplnil vždy už to mobilu, protože jako je takovýhle dezinformace. <laughs> jako, I když jako Adolf bych mohl být mistr v dezinformacích, jako. tak doufám, že tento pořad nebude toho, protože teď se dostáváme k tomu důležitýmu a to je Nikola Tesla jako vizionář. Ještě, tě, hmm? ještě mám takovou otázečku. On teda zkonstruoval ty dvě věže a ano. snažil se to zrealizovat. Ten přenos um, energie skrze stratosféru. Ano. Ono to moc nevyšlo. No ne, nevyšlo to, protože on skonstruoval vlastně tu první věž. On nejdřív měl jakoby malou, dělal malou, experiment s malou věží. Ale to nešlo na velkou vzdálenost, protože on je problém, že když dáš velký napětí na malou kouli, tak ona se ti utaví, jako blesky začnou tam vznikat sršení. On měl problém. A to se stalo. Mu... To se mu stalo. Tak potom udělal, jako začal stavět větší věž, ale problém je už v tom, že, se, že on v určitou dobu tak jako v dětství měl určitý vize a nedokázal jakoby oddělit realitu od těch vizí, Aha. tak se mu to ke stáru začalo objevovat stále víc. A on už potom, jako ve chvíli, kdy pochopil, co je ten principem té elektřiny a toho všeho, tak začal vlastně uh, publikovat o tom, že by bylo dobré uskutečnit přenos informací třeba z Marsu, Nebo že prostě, uh, no a začal vlastně publikovat, kde ty novináři z toho udělali, že on už ty zprávy slyšel. A nastal, nastal vlastně problém, že z, jakoby z hlediska investorů ztratil důvěryhodnost. Mm -hmm. Problém je, že měl některé částky, které mu různě dlužili nebo obráceně, to bylo takový vzájemný, docela složitý. A vlastně potom nastala situace, že začal budovat tu svoji věž, dostal nějaký peníze na to a aby to mohl dokončit, tak potřeboval ještě tu druhou věž na druhé straně země a ona ale vypukla druhá světová válka. To znamená, že tam byly velké problémy s tím, že vlastně Německo se stalo časem nepřítelem i Spojených států. A vlastně dokonce i ta hranice mezi Markónem a Teslou o pravost patentů. Samozřejmě Nikola Tesla byl objevitel dálkového přenosu informací a všeho. Tak ve Francii to bylo uznané, v Německu to bylo uznané, ale v Americe to nebylo uznané z toho důvodu, protože tehdejší prezident rozhodl, že vzhledem k tomu, aby když se teda rozhodlo, že Spojené státy vstoupily do války, druhý světový, takže všechny vynálezy jsou skonfiskovaný vládou Spojených států a veškeré právní neschody se vyřeší, až bude po válce. A tak se stalo, že Nikola Tesla v podstatě nemohl uplatnit nároky, který měl. A tím on najednou prostě se do, do, schudnutí. Čili on, on ten uh, on to výzkum nedodělal ano. a tím pádem vlastně to spadlo pod stůl. Ano, ano, ano. Jaká obrovská škoda pro Je to lidstvo. obrovská škoda, ale co je zajímavé, že ve chvíli, kdy zemřel vlastně v roce 1943 v lednu, tak došlo k tomu, že vlastně uh, FBI vlastně skonfiskovala jeho veškeré dokumenty, mm -hmm. Samozřejmě, že tam vlastně Chorvati měli zájem to převzít a tak, aby se to nestalo, protože v té době byli jakoby nepřátelé, tak došlo k tomu, že vlastně tohle všechno bylo skonfiskované a zapečetěné. A ještě pak nastala druhá věc, že co měl ty výrobní prostory, tak tam přijel buldozer a všechno to zničilo se. Hmm. To, ten ten ve, ve Colorado Springs, ten prostor celý s tou věží, Protože neměl na zaplacení hotelu, dlužil jim něco 20 tisíc dolarů, tak to v podstatě udělal závěr, že jim to připadne. Tak oni ty pozemky prostě, jak se říká, by neprodali s nějakou věží nebezpečnou, který by se lidi báli. Takže vlastně do roka a do dne ta věž byla s dynamitem odstřelená a zlikvidována. Čili všechny jeho výzkumy zničily. Úplně. A do jisté míry se dá říct, tam ještě jedna taková věc, že. Když, si, když připustíme, že vedle naší inteligence lidské jo, existuje ta božská, to znamená, nazvěme ji mimozemskou, to znamená, že je to tak, že já jsem přesvědčený, že všechny vynálezy a výzkumy, které existují, jsou inspirované kosmickým mm -hmm. životem a vědomím. A to je oblast, která je pro Nikola Teslu prostě jako základní, protože... Když si to vezmeme, tak on vždycky přemýšlel o tom, že země je jenom kolípka a my prostě do toho vesmíru se jednoho dne dostaneme. Abychom se tam mohli dostat, musíme podat zprávu. Abychom mohli podat zprávu, musíme mít bezdrátový přenos. Aby jsme měli bezdrátový tak. přenos, tak vlastně ale on potom dobře věděl, díky těm vizím, které ho nejdřív jako dítě obtěžovaly, když byl v dětském stavu, tak potom zjistil, že vlastně tyhle ty vize, které má, jsou ale reální, když na sebe vezmou hmotnou podobu. A to je vlastně ten vlastně úděl všech vynálezců, že oni za začátku mají jakousi velkou myšlenku. A teď jde o to, jestli přesvědčí ty druhý lidi nebo ne. K tomu je potřeba určitý, bych nazval to, komedianství. A Nikola Tesla v tom byl úplný expert. Protože když si představí, že máš sál, v kterém někdo uh, začne ti rozsvěcovat uh, tyče k kterým nevede žádný dráty a v ruce se mu začnou svítit, to opravdu vypadá jako mák. Mm -hmm. Čili oni začali ho i brát jako člověka, který je čaroděj a že vlastně i jeho některý vize, který má, jsou v podstatě sny. A na druhou stranu, ale víš, že myšlenka, když se jednou zachytí, tak už se jí není možný zbavit. A jeho představa byla, to je taková ta největší jeho představa byla, že když zmizí těžká fyzická práce, nádenictví, tak v tu chvíli člověk bude mít čas dělat všechno to, na co nemá jinak čas. Mm -hmm. A to je to, no. co, kde jsme teď my. Představ si, kolik, jako můžeš dneska, když si to vezmeš, lidi si stěžovali, že nemají čas na děti. No dneska domácí výuka a podobně najednou mají čas na děti, protože jsou ve stejném prostoru, protože pracují z domova, že jo? A já myslím, že to, co se teď děje v té současnosti, je velmi aktuální a že ten Nikola Tesla by v podstatě z toho měl trochu radost, že řada věcí se realizovala. Protože jeho postoj byl takový, že když řekli mu, že nemůžou pokračovat dál v jeho vynálezech, protože tam má na 2,5 dolarů dostat z každý koňský síly, která bude tím vyrobená, tak on řekl, tak to škrtněte. Prostě tak dobře, tak já tam nechci mít osobní podíl, když to je to, to co tomu bude bránit. To znamená, že on sám v podstatě měl, jeho touha bylo, aby to fungovalo za jakoukoliv cenu, protože věděl, že život je krátký. A když si představí, že se narodil roku 1856 a zemřel, zemřel 1943. Takže se dožil nějakých těch 87 nebo kolika let. Takže jako dožil se hnedle 90. Na druhou stranu, vlastně žil bez rodiny, žil bez dětí, žil v hotelu, neměl ani dům, kde by měl něco svýho. Na druhou stranu nepotřeboval takový dům, protože byl neustále ve svých laboratoři. Ano. A kdo z nás by takovýhle zápřach vydržel a nezbláznil se? Jo? A já si právě myslím, že jemu se podařilo vlastně to, co dneska Stanislav Grof nazývá jako forma změněného vědomí. Přesně tak. Takže on dokázal vlastně využít toho, že e, jako smyslem naší mysli je nezaplnit informacema a věcma, ale zažehnout oheň. A právě Nikola Tesla zažehl oheň, ale i pro všechny mystiky. Dokonce si myslím, že kdyby, kdyby dneska lidé dokázali si na něj vzpomenout, taky byla snaha, aby se na něj úplně zapomnělo v encyklopedii najdeš ty vynálezy, které jsme si tady vyjmenovali, transformátor, prostě zářivkový osvětlení, střídavý proud, střídavý generátory, prostě já, radar, televize, rozhlas, to všechno, kosmický výzkum v podstatě. On snil o tom, že těma paprskama se bude zkoumat vzdálený vesmír, ani by se musel ze Země někam letět. To všechno v podstatě dokonce měl i představu, že bude energie pro všechny. To trochu zní socialisticky, že jo? Že bude mít všichni všechno dohromady. Ale ono to nakonec, když si to řekneme takhle, Alžbět, je cílem. Jistě. Protože jako, že malá skupinka lidí vlastně žije z toho, že denně ti hodiny elektroměr ukáže, nebo vodoměr, to nemůže být dlouhodobě udržitelný. Prosím tě, on, e, o to jsou důkazy, že Nikola měl auto, které fungovalo na volné energie. Ano, to, to je popsané. místnost, které bydlel, taky fungovala na volné energie. Um, Svítili mu samotný zavěšený zářivky. A to jo. všechno na, na křemíkový destičce Ne, rázi. Právě, že to vůbec nebylo na křemíku. V té době křemík neexistoval vůbec. To, co Ale, dneska máme Tak Co to bylo za destičku? To bylo udělané tak, že vlastně on využíval, využíval v podstatě otevřeného kondenzátoru. To je vlastně ten princip, že využíváš prostor energií, která vlastně je všude přítomná. Jo. To znamená, že on měl vlastně anténní systém kterým využíval určitý frekvence, který ta země má. Země má energie nebo frekvence něco kolem 10 Hz. Dokonce se to v průběhu času různě mění. A vlastně tyhle ty energie, které kmitají, tak mají nějakou nosnou vlnu. A další, další věc je, že k tomu potřebuješ vlastně malinkatej zdroj energie z vnějšku, aby si to zařízení udržela v chodu, ale vlastně pak získáváš mnohem víc energie. Ale on když potom zjistil, že vlastně ten střídavý elektrický proud byl zneužitý k zabíjení jak lidí, tak zvířat, tak se zděsil a vlastně řadu věcí pochopil, že lidstvo na to není zralý. Hmm. Řekl bych, že prostě tenhle problém, on byl schopen to předvést, ale obával se jako zneužití pro výrobu zbraní a podobných věcí. Dokonce ke konci života se vlastně o něm říkalo, i noviny o něm psali, že má v rukávu takzvanou gigantickou zbraň, že ty jeho paprsky radarový nebo teda elektromagnetický paprsky, že se dají vlastně zaměřit do určitého bodu a že vlastně to může ochránit celé spojené státy. Já si myslím, že vlastně jeho pohnutka ke konci vlastně života byla už potom taková, že on věděl, že v té době žili všichni válku. A jestli on potřeboval peníze na dokončení svých snah, a tak si myslím, že prostě jako a, věděl, že investice dají jenom do armádních věcí. A tak začal tvrdit, že má v rukávu tuhle tu zbraň. Protože dokonce v tom hotelu byla nějaká mědě, mědě mědí obytá bedna. Myslím, si, že tehdy ta elektřina fungovala tak, že si měla běžní materiály z přírody. Dřevo, pak nějaký měděný plech, pak si, měla, pak si měla trochu bavlny na omotání drátů. Tam nebyly takový ty, plasty, co jsou dneska. To všechno neexistovalo. Dneska my žijeme úplně, jak bych řekl v bavlnce, úraz elektrickým proudem snad ani není možné, ani by si strkala, když to řeknu přehnaně, vlásenky do elektřiny. Jako můj tatínek, když byl dítě, tak říkal, že přesně popisoval to, co se stalo, že jako vzal dva hřebíky, dal je do zásuvky. Cítil Ne, ne, nechtěl, on právě byl, jeho zajímalo, jak ta, co elektřina funguje. A položil na to žiletku, kterou vzal v koupelně. Jako. A normálně začala svítit. A krásně svítila, jenom on byl opatrný, on, se, on se nezranil ty hřebíky tam strčil, že si to měl přes nějakou rukavici, aby se tak. No a stalo se to, že tak 10 vteřin ta žiletka svítila jak Edisonova žárovka a pak vyběhly plameny ze zdi. Tak přeci jenom! A schořelo veškerý vedení. Ona ho teda vychovávala babička, on byl vlastně jakoby oboustranný sirotek, ale na tom bylo právě vtipný to, že on říkal, od té doby už jsem nikdy s elektřinou nechtěl být nic společného. <laughs> Takže musím říct, že je to úžasný. Já teda sama, ale by to o mě vyžá, jsem vědec a výzkumník. Základní moje profese je chemik, ale už od dětství prostě jsem měl ten měřák, měřil jsem to napětí a tak. A představ si, že vlastně můj sen byl zase vymyslet přístroj, který bude dělat to, že budu moct sledovat chemické reakce, aniž bych ovlivnil to, co se, v tý, uh, co se děje v tom, uh, v tom reaktoru. Aby, že jo, taky můžeš, tím, když tam přivedeš proud, tak ovlivníš ty reakce a už ti pak reagují jinak. A aby se to neovlivnilo, tak jsem použil přesně střídavý proud. Je to zajímavé, že vlastně ten trik, když začneš kmitat, tak ty molekuly se otáčejí jenom, ale nezůstanou v té přeotočené poloze. A to se jmenuje dipol moment. A právě ten dipol moment je všechno u nás v tom světě, kde žijeme, ten hmotný svět, je dualita. A ta dualita způsobuje, že je dobro a zlo. Mm -hmm. Ta dualita způsobuje, že jsou některý hladovějící a některý mají přebytky. A všechny tyhle ty duality vlastně jsou největším utrpením na Zemi. Ale ty nemůžeš tu dualitu změnit. Ty ji můžeš upravit tak, že neustále ten náboj přenášíš a vybíjíš. Ty ho mm. vytvoříš a zrušíš. A to je dlouhodobě udržitelné. A to, kdyby se vzalo v dnešní době, jak dopadne krize po koronaviru. Já bych to řekl takhle, přátelé, přejdeme už konečně z toho myšlení Edisonova typu, vydělej a ukradni, co můžeš, to je lukrativní. Luk a kradeš. Hmm. To je ta doba prvobitně pospolná, hmm. kdy se všechno přikořistníme, máme v tom, že myslíme, máme výhodu nad ostatníma. Zatímco Nikola dal všechno světu, on všechno okamžitě opublikoval a popsal. Opatentoval to, protože věděl, že jediný, co po něm zbydou, ty patenty. A v podstatě nic si nepřivlastnil k osobnímu zisku. A kdyby jsme tuhle věc přijali, aspoň jako jednu. Druhá věc je, že věděl, že když do těla bude lejt čistou kapalinu vodu a nebude tam dávat k tomu žádný cukr a alkohol, to znamená drogy, takže to myšlení bude stále fungovat. Další věc, kterou zjistil, že k obnově energie člověk potřebuje, aby v něm samotným nehořela ta vlákna Edisonová žárovka, ale aby v něm byl, by hořela zářivka. To znamená potenciál mezi nevědomostí a věděním. Hmm. A ten prostor se vyplní světlem. Vyjalůci. Hmm. Víš, že jsme dělali pořád o Janu hmm. Moci Komenskému. Takže Nikola Tesla vlastně rozsvítil a on to nazýval studené světlo. Ten trik je v tom, že vlastně studené světlo je něco, co potřebuješ jenom k tomu, že se to rozsvítilo. Když si vem celá Amerika, byla plná neonů. Kdo vymyslel neonové trubice na reklamu všech barev? No Nikola Tesla. To znamená, že on přišel na tu geniální myšlenku, že vlastně je možný Žít s minimem energie a nemusí se plýtvat. To znamená, že globální oteplování planety, kdybychom přešli na, na vlastně vize Nikola Tesly, tak vyřešíme okamžitě CO2 problém. Kdyby jsme přešli na to, že se staneme vegetariány, protože Isaac Newton byl vegetarián, Sokrates, slavný filozof, který musel spákat sebevraždu před Senátem. Vypítkali hořkosti, že jo. Tak pompoučoval mládež, no to se nesmělo tehdy, protože učil lidi myslet. To je nebezpečný. Hmm. Tak kdyby jsme byli vegetariáni, tak si představ, že na vyprodukování kilogramu masa potřebuješ 10 kg obilí. A uh, energii z kilogramu masa máš desetkrát menší, než z kilogramu obilí, jako když to jíš jako potravinu. To zná to až poměr jedna kustu. My jsme uživali stokrát víc lidí na zemi. A to jsou věci, které se v jeho pracech objevují. A on ne, nejedl nebo nepojídal bytosti zvířata, ano, už jenom proto, že si věděl, že se tím sníží vibrace, ano. že se tím bude otupovat. Přesně. Takže to je další důvod, proč ano. nejedl zvířata. A teď ty si představíš, tak jako já si myslím, že dneska ohrožení imunitního systému. Problém imunitního systému je v tom, že když je člověk nešťastný, tak velmi rychle ztrácí svoji imunitu. Sama určitě ví, že máš plno kamarádek, který se rozvedli nebo tak, tak ruku v ruce jdou vždycky zdravotní potíže. Určitě. To samé je, když člověk najednou jde do penze, mm. jo, prostě, že je takzvaný odejtej. Prostě dělal nějakou práci, ať to dělal cokoliv v účetnictví mm -hmm. nebo vynálezectví. A ve chvíli, kdy ti někdo zabrání, aby si mohla realizovat dál svůj sen, nebo když se ti stane, že ti máš úmrtí v rodině, prostě někoho, na kom ti záleží. To jsou všechno věci, které prostě nás v každodenním věcech dneska postihují. Já vůbec si říkám, kolik lidí v současné době přišlo o svůj každodenní chléb. Prostě restaurace se zavřely, malí živnostníci, Ty to, to je to neuvěřitelně bolestivá věc. A teď si představ, kdybychom těm lidem řekli dobře, tak zkuste si představit, že nemusíte jíst, tolik, co jste jedli do posavat, jeste desetinu toho, co jste jedli. Jeste třeba jenom jednou denně. To už vymyslel Budha, že svým mnichům nakázal, má řád být žebravej a chudej, ale má přežít tisíce a tisíce let, tak oni buddhističtí mniši jedí jenom v poledne. Ještě jsem nepotkal hubeného buddhistického mnicha. Oni ale to dodržují velmi přesně. A teď v čem je ten trik? No protože půl dne dělají dechový cvičení. To znamená, že normálně dělají takzvanou pranajámu. To znamená, že, že dech vlastně okysličují krev a i malé množství stravy, který v poledne snědí, nesmí si nechat do druhého dne jakoukoliv zásobu jídla. Musí pak ráno jít s žebravou miskou a jít. To je určitá cesta, kterou teď v době koronavirové epidemie můžeme na sobě zkoušet. Ale důležité je se pohybovat na čerstvém vzduchu. No ne, já to, počkej, ale to jsou taky věci, které jsou s Nikolou Teslou. No to znělo jako že těm lidem nezbývá nic jiného, ale Ne, ne, jako... naopak, když se dobrovolně rozhodneš, tak potom, Myšlenka když se ti změní sociální podmínky, buď to děláš, buď to děláš z vlastního přesvědčení a ráda. A nebo pak přijde změna podmínek a děláš to, jak se říká, nedobrovolně povinně. Takže já si myslím, že kdyby dneska Nikola Tesla měl dát nám nějaké poselství, tak by se v první fázi byl rád, že řada jeho věcí se uchytila v lidstvu. Aha. Že se nevylilo, jak se říká, miminko i s vaničkou, ale důležitý je, že ale ta důležitá věc, kterou nám chtěl předat, bylo, aby jsme všechno měli dohromady. Já vím, že to zní teď po době 30 let hledání nového kapitalismu v Čechách trošku podivně, ale já si myslím, že o tom cesta není, přátelé. Já si myslím, že cesta je v tom, aby jsme měli v sobě zažehnutý oheň poznání a aby jsme prostě minimalizovali svoje potřeby. Ano. A když budeme minimalizovat svoje potřeby, tak předáme tuhletu planetu v dokonalé funkčním stavu. Možná, že přijde i doba na to, kdy najednou poletí do vesmíru kosmická loď, která bude mít, jak já říkám, Jontový pohon, protože od určitý vejšky atmosféry vzniká plazma. Jontový motory i Elon Musk testuje v současné době. Mm -hmm. A musím říct, že je to velká budoucnost pro pohyb do vesmíru. Na druhou stranu je jasný, že by to ušetřilo obrovské množství energie a znečišťování ovzduší, protože když jenom vystřeluješ jonty, toho, co je kolem, jako prostor, tak vlastně nespotřebováš nic, vracíš to tam ve stejném stavu, ale podstatný je, že by vlastně se využila energie, která by byla vlastně vysílaná z univerzálního zdroje té slunce. To znamená, že tak jako Achnaton vlastně byl vyznavač slunce, tak já si myslím, že Nikola Tesla byl jeho inkarnací. Protože přinesl vlastně důležitou věc a to je poselství že energii a techniku budeme potřebovat. On byl první vynálezce umělé inteligence. Postavil malou ponorku, která měla jenom antenku, z vody a pohybovala se podle toho, jak jí řídil, čili stroj na dálkový ovládání. To všechno, vlastně, co jsme zažili v tom minulém století, bohužel bylo vždycky zneužitý pro armádu. A on byl v podstatě ve svých myšlenkách mírotvorce chtěl, aby to sloužilo k prospěchu lidstva, aby jsme byli znalí a vědomí. A já si myslím, Alžběd, že to je věc, kterou si přejeme úplně všichni. A to, co já, když jsem četl jeho životopis, mě nejvíc jako přišlo trochu smutný, že neměl čas na lásku. On měl tolik myšlenek, a on totiž tu lásku ale realizoval jako, jako raja jogu. A to znamená, je to hlavně radost a láska ve slově rajas, a on vlastně uh, miloval celý svět, to byla mm, jeho partnerka. Přesně. A v tom je to úžasný, a jeho myšlenky byly velmi nadčasové. A musím říct, že myslím si, že on byl sám rádiem kosmického vědomí. To znamená, že se v jeho životě projevilo čistý kosmický vědomí, který nebylo, jak bych řekl, takový, že bylo skovaný za těma kamnama ale dokázalo mít myšlenky, které se dotýkaly nekonečna. A to tajemství nekonečná je tajemství i naší budoucnosti, Alžbět. A já ti moc děkuju, že jsi sem pozvala dneska, protože Nikola Tesla je moje, jak se říká, inspirační pole energetický. Ano. A věřím tomu, že dožijeme se, my dva, co tady takhle sedíme, světa, který bude bez vále, světa, kde budou lidi skutečně konzumovat jenom obnovitelné zdroje a nebudou zabíjet kvůli jídlu. A zároveň budou umět hospodařit se svojí životní energií tak, že nebudou vůbec nemocný a jakákoliv infekce, a byť virová nebo bakteriální, se jich nemůže dotknout, protože ve zdravém těle zdravý duch. A já doufám, že se ještě oba dva dožijeme toho, že bude svět fungovat na volné energie. Ano, ano. Tak. A, a těším se, že budeme žít jeho odkaz. Určitě. A nezapomeň, v Čechách všechny výrobny nesly jméno Tesla. Dokonce ještě než Elon Musk vypustil auto Tesla do vesmíru, tak Vladimír Remek měl kufříček s nápisem Tesla mm -hmm. a vezl tam, protože on byl mm -hmm. svůj profesí zubař, tak tam vezl nahoru zubařskou vrtačku, která byla vyrobena v tesle. Mm -hmm. Takže Tesla ve vesmíru byla ještě před Elonem Maskem. A my už jenom čekáme, teďkon, až začneme, jak se říká, s tou volnou energií tady u nás. Přesně tak. Moc se na to těším. A jakmile začneme, okamžitě tě zveme. Tohle poznáš hned, to... protože jakmile ti začnou ty vlasy vstávat jako na té trampolíně těm dětem, byl zapnutý generátor na volnou energii. Moc se to těším. Moc děkuji. Taky moc děkuji za pozvání a zdravím i naše diváky a posluchače a přeju vám, abyste svůj život změnili. Tak, že přestanete být inteligentní a začnete být geniální. Je to nakažlivý, dejte si pozor. <laughs> Děkujeme.